hodnocení utkání. Dneska se mi to hodnotí velice dobře. Myslím si, že herně jsme na tom nebyli tak špatně. Přitom jsme si řekli, že budeme hrát zodpovědně, že budeme hrát kombinačně. Taky se to stalo. Ty tři góly, které jsme dostali, si myslím, že dám na návrhu individuálním chybám. Ty jsme si dali skoro sami a soupeře potrestal. My jsme nějaké šance, pološance měli, ale nedokončili jsme to, tak to skončilo 3-0. Tak my jsme tady nastoupili na Aretně s celkem, který vede vlastně ten pražský přebor. My se nacházíme trošku jakoby jinde, v té tabulce jsme dole. Nemáme úplně tak kvalitní kádr, jak Aretna. První poločas jsme hráli, myslím, důstojnou roli, první celku pražského přeboru. Dostali jsme jeden gól po vlastně osobní chybě našeho jednoho stopera. Do té druhé půly jsme nastoupili taky dobře. Tam asi rozhodlo moje dvě šance vlastně v nějaký 70. minutě, když já jsem šel sám na bránu a musím dát dva góly. Pak vlastně jsme hned inkasovali a ten třetí gól ten vlastně ani nepočítám, protože jsme to museli otevřít a ještě zkusit, co se dá prostě. A ten třetí gól už vlastně padnul po tom, co Aretna šla do vlastně odkryté obrany. No. Takže asi takhle. Dnešní utkání bylo hodně těžký, než jsme dali první gól. Kunratice byli velice důrazný a měli zahuštěný střed hřiště. Těžko jsme se tam dostávali do té koncovky. Bylo to o prvním gólu, který jsme naštěstí dali my, a do šatny vlastně jsme šli s vedením 1-0. V druhé půli už jsme se snažili vyzdržet míč na svých kopačkách. Čekali jsme, že přijdou další góly, ty přišly sice v závěru utkání, ale přišly. Myslím si, že jsme zakončili ten náročný program důležitýma třema bodama. Pojistili jsme si vedení v tabulce a teď musíme trošku zregenerovat a připravit se na další utkání, který nás čeká na lokádě, který bude určitě velmi těžký. Tak vyhráli jsme dneska 3-0, po poločase 1-0, ale bylo to dneska hodně utrápený vítězství. Myslím si, že to je škoda, protože po těch vedrech, které teď přišly, tak dneska bylo ideální fotbalový počasí, dobře se dejchalo, dobře připravené hřiště, jak sprchlo, tak pěkný odskok, ale nám to dělalo dneska obrovský problémy, protože jsme si pořádně nebyli schopni přihrát 2-3 přihrávky po sobě, chtěli jsme hrát co nejvíc po zemi na soupeře, roztáhnout hru do stran a tlačit se před bránu, protože jsme věděli, že určitě budou hrát ze zádu, ale vůbec se nám to nedařilo a hlavně hráči z prostředka hřiště nedokázali dát kloudnou přihrávku. Jsme zkoušeli něco přehazovat, ale stejně to nebylo to ono. Dali jsme za začátku vlastně z první naší šance prakticky branku. Pak měl soupeř první půli taky jednu pěknou příležitost, to nás podržel golman. Jinak prakticky ta první půle byla hodně po nepřesnostech a hlavně z naší strany prostě to nebylo dobrý. Druhou půli jsme zopakovali, to jsme se říkali před zápasem, ale trošku se to zlepšilo směrem dopředu a to, co jsme se zlepšili dopředu, tak zase bylo o to horší dozadu a propadávali jsme hlavně, stačilo na nás překopnout balón nebo jednoduchou kombinací nás soupeř přehrála a prostředek zálohy nám nepracoval vůbec směrem dozadu, takže jsme to rychle změnili, pak si myslím, že se to zlepšilo a vytvořili jsme se potom nějaké brankové příležitosti, které jsme sice nedali. Ale nakonec jsme ty branky dali a vyhráli, ale za stavu 1-0 tu druhou půl jsme na soupeře pustili do jedné velice pěkné šance. To kdyby proměnil, tak ten zápas možná dopadnul trošku jinak, takže dneska nás soupeř hodně potrápil a bylo to díky tomu. Samozřejmě přijeli, neměli co ztratit, nehráli vůbec v poli špatně a my jsme dneska neměli prostě vůbec svůj den a i takový zápasy samozřejmě jsou, ale snad jsme si to vybrali a bude to teď nejdně lepší, protože znovu opakuju, dneska to nebylo dobrý, bylo to takový utrápený, povinný vítězství a to pať pán Bůže je konec a že jsme získali 3 body.